internet nebo to, ale prostě... Cože? No protože to je přes tu aplikaci. Víš, to je rychlejší. Ještě mi ukáž... Ještě je to nadcházející, ale... Jak nadcházející? Čekáme na přenos. Jak čekáme na přenos? To by měl být live už. OK, ještě mi řekni, jak to vypadá. Jirko, ano. Ne, že nevypadá na špaly, to vypadá tak na jednoho agenta, nebo na jednoho Nýla. Není moc. Vidíš někoho? Já se tady rozlížím celou dobu a nikoho nevidím. Jo, já to ještě zvednu, aby tam byl smetana a možná oddálím. Tak, tohle je lepší. Já to vyzvu samozřejmě, ale jako moc s tím nepočítám. Když tam bude málo, aha, tak klidně, ať se mi prostě postaví jeden takhle, jo, aby od tebe. Už pode mě, že bude takhle jeden a takhle jeden, jo, když by byly čtyři, tak to, když by byly tři, tak je to, prostě aby to bylo souměrně. No, jasně. Když nebude nikdo, tak nebude nikdo a moc bych to nerozpitvával. Mají být jako Nilo, jo? No, oni mají být jako ty agenti, kteří stáli v té scéně na tu bitvu. Agenti světové. Jo, takže tímto stylem to máme. Tak nemají být Nýho, mají být takové. Když se nevyzví nikdo, tak vůbec to neřeště, prostě jdeme dál. Moc bych toto nerozpitvával. Ne, ale jenom aby ses nechystal, že myslím, že ani to nebudeš procházet, protože já teda to nevidím. Ne. Koukám tady celou přesvátku a dál. Uvidíme, hele, když ne. Uslyšíš mě hlavně. Thank you.
Jaké to jsou všechny provázky? Thank you.
začne druhá polovina, tak kdo sledujete náš Instagram a další sociální sítě a hodiny, tak víte, že teď byl vyhlášen setkání v Polčáku v Lenech a vím, kdo je zde přítomen v obliku, tak je prosmíte. Tak prosím, pojďte se k polovinu. A výborně, nehlášte se už ne.
a bez menšího, papel bez jedného sluny Alfreda a míru bez Brožera. A si tak, co by byl dražší kromový orchestr, bez všech, kteří mu pomáhají a podporují ho, za což jim patří velký dík. Dnes děkujeme především managementu obecního domu, především panu inženýru Petru Smolíkovi a panu Marku Matkovi. A dále všem, bez níž byste nic neviděli, nic neslyšeli a celou dobu stávali, tedy zvukaři Zdenku Pláškovi, osvětlovači Rady Mahaloukovi a tým úvají všech srdečným malým Němcovem.
Strange things they have been through, stranger than you.
půjdou do nově zřízeného fondu na záchranu ohrožených druhů nebo týmu. Bios Frederiksu se zřejmě rozpomněl na své osudové rozhodnutí a stal se bezvárodná honorář tváří farmaceutické kampaně za větší plenou bezprost léčiv. James Bond se zavázal, že se na oblíbené odchávání jednou třeba mnícha bude nadále být pouze při pobytu ve Velké Británii. Pokud se bude služeb nacházet v jiných světových destinacích, bude naopak podporovat drobné místní podnikatele konzumování regionálních tradičních výhody. A konečně agent Ethan Hunt vstoupil do řadu dobrovolníků. Ve své osobní volnu se nebude nadále věnovat freestylovém stavním lezení, ale bude pracovníkům České pošty pomáhat zdrožování zásilek. Nezbývám, než vám potřeba, aby vás náš dnešní koncert inspiroval podobně tvůrčím a všetkým aktivitám. Díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí. Thank you.
a bude to přijde, který vás má stranit. Protože možná v prvnitři to uvidíme, jak se vám to bude. V dalším příspěvku má velké slovo nevážné. A já jsem nedávno podal hru Hogwarts Legacy, což vám už zálepnu ročnou, protože to je opravdu skvělá hra. Je to jedna z těch malá her, který si všechny ty práce hrají znova. Pak zase znova, pak zase znova. Někteří to hrát už 20krát, to je signál. Ale co mě na této hře nejvíc dostalo? Protože závěrečné tituly byly opravdu na nové úrovni a já bych to dělal jako, že se to bude dělat vždycky ušla. Protože představte si, můžete si to najít, v těch titulkách závěrečných titulů dělá ničí byla. To mě dostalo asi všem příšak, to už je reformace. Tak se vydáme do dalšího sci-fi světa a já to nebudu rozhodovat, jak to poznáte. Prostě to poznáte hned po dvou tónech, kdy se spomněte, co je taky.
vám dáme poslední dárek a každý z těch příspěvků vyšlím takhle jedno hlavní pravidlo. Jednak nemůžete nikdy dělat dva příspěvky, to je prostě jiný číslo. A teď je to jediná, můžete jeden nebo tři. V pasce se dává kvalitnost od nula, jeden. Jednu na začátku vlastně prezidenta se dali po své dále tři a před nějakým pohledem. A nejchudnější je, že kolika, když třeba hrajeme pro třeba českou služitelů nebo nějaký právník a tak dále, tak to je celý koncert, když si říkáme, to je tisí, to je asi dneska, co jsme nevěděli, nebudou. A pak dodáme poslední skladbu, která má poslední výstřel, který se probudil. A dneska tam si jsou ty tři příspěvky, takže už na těchto koncertech ty příspěvky jsou. No, a já bych nezdržel, tak já chci nejprve moc poděkovat sboru. Moc krát děkuju, protože kdyby to bylo, thank you.
oni byli dlouhý ty dvě. Ještě chce. Jo, vy jste hrozně vážný. Aha. Ne, tak počkat. Tak ještě jednou. Máte tam toho? Dobrá. Thank you.
Takže tam vidíš, jo? Thank you.
tak jako tady ty. Tady ty dvě k sobě, dvě. A pak se skočí na jo? Dobrý, tak ty to udělej, tam ty... Ne, já jsem vzal. Tady? No. A nahoře na výtahu, jak to víš. Jo. Tak nám si s tím asi pomož. Když hle, jo. Jak je dáváte? Jenom takhle, jako bych nahranul. Co nejvíc, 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 co nejvíc,
budou přes výklad. Thank you.
Hm, on to ještě jede. Tak. Díky, že jste koukali. Hrozně mě mrzí, že nám někdo ten stream vytnul a že tam půlovina první půlky chyběla, ale určitě to pak dočasně, až dostanu materiály tak dále, tak tam potom ty skladby dám. Hráli jsme třeba Dark Knighta, nebo jsme hráli Mission Impossible, takže to mě hrozně mrzí, že to tam někdo prostě vytnul, protože takovýhle lidi jsou. Ale tak, byl to náročný koncert, já vám děkuji, že jste koukali a mějte se krásně, naschledanou.